Potřeboval nějaké knížky. Píšu bakalářku. Ale ovšem, mladý muži. Zde si můžete vybrat z více než milionu dokumentů. Zmaten? Nevadí. Vím přesně, co potřebujete. To je super. Ale co teď s tím? No přece do studovny, mladý muži. Zde, mladíku, máte klid na studium, zdarma Wi-Fi, připojení noťasu i telefonu, přístup do naší databáze, možnost použití knižního skeneru a klidný a pohodový prostor. Ne. Následujte mě a já vás usadím. Mladíku. Tady ale nemůžete kouřit. To není cigaretka. To je holeníčko. To by mi to lépe zapalovalo. No? Prosím tě, tyhle ty propady na burze jsou úplně normální. Jo, mě to říkal profesor ve škole. Že já vím, že to jsou tvoje poslední životní úspory, ale tak... Halo? Haló? Tak, ať se vám dobře studuje. Můžete se pustit do práce? No, asi ne. Já jsem popravdě moc bakalářek nenapsal a upřímně do další už se rozhodně nepustím. Takže nevím, jak mám začít. Kvído. Vám naše studovna nepomůže. Přesně pro vás je tady naše studentské centrum. Tak, ven z knihovny, dvakrát doleva a jste tam. Tady, pojďte dál, pojďte. Dobrý za mnou, ano, pojďte. Jo, děkuju. Tak ahoj, já tě vítám. Jak se jmenuješ? Já jsem Kvído. Kvído. A já píšu bakalářku. Bakalářku? No, tak to jsi na správném místě. No ale problém je, že já nevím, jak jí psát, takže ji vlastně nepíšu. To nevadí, to zvládnem. Ty tady piješ? A nebojíš se, že tady přijde ta knihovnice a vyluská ti tu kolu? Já za prvé vůbec nechápu, co znamená slovo vyluská. Za druhé, jaká knihovnice? Tady nejsi ve studovně. Tady jsi ve studentském centru. Tak pojď, já ti s tím pomůžu, pojď. Jo. Tak pojď za mnou tady a ukaž mi, co tady máš připravené, pojď. Mám tady Kotlera a Kellera. Výborná věc, znám, ano. Tak mám tady ještě toto. My se známe, ona dělá takové žertíky sem tam. To neřešte, výborné, ano. Ona je veselá kopa, ta paní. Je. Tak, ano. Pokud chceme napsat bakalářskou práci, musíme dodržovat určitou přesně danou strukturu, ano? Mm-hmm. Důležité je správný výběr tématu. Protože pokud téma je moc obšírné, moc široké, nedá se správně zpracovat. Jaké téma máš ty?
Naše služby jsou dostupné také online na www.svkos.cz. Stejně jako kurz Napíšu diplomku. Najdeš ho na Moodle knihovny. No a konzultovat klidně můžeme přes Skype. Tak na viděnou ve studentském centru.